To není úplně lampion. Jasně, tím si otevřem tu, tady ty brány. Tady na druhé straně to takový nic moc. Taky, tady nic ne. Nic moc, hele. Lenost. Myslel jsem, že ti nechám lenost. Nikdy nemůžu najít. Mega lenost. Bouře spláchla lodní palivo. Dok. No tam nemůžeš jít tam, to se, ty se tam pak zpřístupní, a to není lenost. Ty máš čas tě vyčednout. Takže tam neviditelná zeď není lenost? Ti říkám, že se tam to pak zpřístupní ty ťupé. Pojď se podívej, tady to musíš pak otevřít, že jo? Ty musíš pak otevřít ty brány tady tím. Nemám čas, ale je teď vyzvednou, potřebuji dokončit to prase. Ale proč tam nemůžu jít už teďka? Protože to asi mají takhle namyšlený, že až pak, ne? Aha. Neptej se tak hloupě, když nemusíš. To není lenost, to je prostě jenom... Je to jenom špatný game design. Ale hovno. Ty jsi jenom rejpal, vole. Rejpal, to není neviditelnou zeď. Mám další, další dopis. Až moc času jsem strávil na Falloutech, ty vole, abych je měl. Mám další dopis. Dobře. Slyšel jsem dnes večer něco dole u doku. Vůbec to neznělo jako žádné zvíře, které jsem předtím slyšel v těchto částech. Mohla by to být ta věc, o které Kenny tvrdil, že ji viděl v bažině? Snažím si vzpomenout, jak to popisoval. Nějaký bažinatý pes nebo tak něco. Na druhou stranu vždycky tvrdí, že vidět nějaké monstrum v bažině. Že viděl nějaké monstrum v bažině. Ať tak či onak, několik dní se držím dál od doku. Něco bylo v rybích sudech. Vajet. Aha. Slyšel jsem nějaký výstřel nebo něco. Tady praskla prout. Mám klíčky. Takže jste potřeba klíčky. Oh, tak... je, to zase bude. Někdo to vypnul. Jej. O, tak je možná já? Tak hlavně nezapínej. No, já jsem tam jenom, tam byly pojistky, tak jsem na to zmáčkal tam byl dopis. Prostě jo, už tam není, ale už tam není, spadnu. Možná, hele, já možná vypouštím. Jo, tak ty spadl na stejném místě. Já jsem tady, hele, otevřel hráz nebo zavřel? No to musím otevřít pak, no, tu hráz, ale to je až... Já jsem teďka udělal. Fakt? Počítej, to... Co? Tady bylo kolo, jsem zatočil. Tady nic není. Nevím, kde to je tady, ale... No, když jdeš od... To... Sem skáčeš tak nahoru. Sem jde. Jaha. Tamhle nahoru, co? Tady. No jo, proč to neřekl hned? Tak frajer. No proto to tady taky otevřel, že jo? A jdeme jak další. No v to vodou moc nechoďte, vole. Ale on to jinak nejde. No ne. A jo, trošku to tady vojíždíš nahoře, no. Já jsem už byl. Ale vločilo se to, takže... To je... Na dobrý cestě. No našli jsme jenom ukryt, to je jediný, proč se to uložilo. Čeká, tady jsem nebyl. No tady zase je ten zmetek, vole. Hela. Hela, benzín. No. To jsme potřebovali, hele, amulet. Hovno. A ještě musím, co? Je tady, no. Ano, našel jsem tady dvě mešly. Tak si následoval všechny jen ty, co jsi nechtěl, ale. Jo, asi to trma to bude, no, to trma to bude. Tadle já jdu zpátky, za vám, co to? Co to? To je ten do... To ti jebe! To ti jebe! Všichni! Co to? Krokodýl? Ne, to byl nějaký pavouk, nebo co to bylo? To byl ten pes, o kterém tam mluvil, já jsem tam ve něm čet. To byl pes? Pes, to byl... že nějaký dogo. To byl pes, jo. No, oni mu říkali pes, ale... Vypadal jak nějaký, vole, divnej, čerostlej, vole. Pavouk. No tak dobrý, no. Tak toho dám jako hodně. No, tak tohle ještě... Zapeklitější situace. Jsi doma? Já jsem u baráku. Tady. Kde tady? Prostě jdi ven a víš normálně, jak jsi šel. Ale z jaký stran? Jo, jo. Ale když půjdeš, vyjdeš, tak zoprava. Já jsem v té vesničce. Já mám pocit, že jde blbě. Jo, jde blbě. Jo, on člověk vodě, no, vůbec. Protože ty prej tak jo, ale... No, šel jsem jinam, no. Tady musíme baráky prohledat. Prostě plížit prostě celou dobu. Protože tomu psovi neutečeš. No ne, tady rychle jak svině, to plně tady musíme... Já jsem se mu schoval. Jsi je schoval? A já ho vidím. Ty vole. Já ho vidím, já nemůžu jít ven, prostě já všude je. On přijde a je. On přijde a je. A je po nás, chci chtěl říct. Jo.
Nevotáčí se, prosím. Navrhuj to dát odznovu, protože máme zbytečně málo životů, máme to krásně. Wow. V takové to chvíli. Tak teď už je to jedno, že jo, jakoby... Třeba půjdeme do chuť, to třeba budeme mít štěstí. Jako minule, no. Furt jako máme máš 4 životy navíc. Hele, tady, sběratelskej. Pod náma. Mám. Ne, do piči. Máš ho? Jebe ti? Jo, mám. Jo. Mě zabila obří moucha! Moucha? Jo! Ty by si lítaj mouchy, vole. No to snad ne. A jo? Velká máška. Ty pindovore. A ona lítá ve vzduchu, svině. No para, hele, našel jsem, hele, hovno, druhá část, nebo třetí část, nevím. Ale můžeš se tomu schovat v baráku, ale. Myslím, že nemůže vletět tam oknem, jo? Já jsem si zavřel, ale nevletěla ke mně. Zavřel? Dveře jsem si zavřel. Jenže tak ten dům nejžený dveře nemá. Máte něco za tím? Jste našel jste něco? Dobrý, no. Jo, našel jsem další součást. To je moucha. Přerostlá váška, ty. Moucho. Dostřel jsi komár, ty váško. Váška to je. Váška to tak je. Tak váška. Tlustý na vášku je. Jak tlustý? A jak si myslíš, že bude vypadat zmutovaná váška? Teda je velký tlustý. No jako... Na, procentuálně to prostě bylo tlustý. A když viděl jsi obří pijavici, tak to bylo v pohodě, vole. A měla proporce, jaký by měla mít. Měla byla moc zubena. A dával smysl. Urdugu! Schovej se! Jo, Jaro, prosím mě, máš pravdu, no. Máš pravdu. Jsi šikovnej. Šikovnej. Dostaneš bombonek. Díky. Očekával, že jim řeknu, že dostaneš Outlast, ale... Jako mohl bys, no. Jako by nestačilo, že už tady dlužím dva Outlasty. Vlastně tři ještě sobě. Jsi prostě, Jaro, jsi šikovnej, bore. Tady člověk musí podávat výkon na Outlast. Jo. To je dostatečná motivace. A co bude challenge v Outlastu, abysme získali zase něco dalšího? Je nad náma, je nad tím. Prostě teďka přiletěl na tím. To je dobrý vrtulník tam vzadu, ty vole. Ještě teďka jsme teďka u toho generátoru, to fakt zní, kdy tady lítal vrtulník, vole. Jo no. Pojď dovnitř. Jo. Ona se blíží. Teď dobré, tak to bylo v okoule. Teď letí asi zpátky za náma. Teď se letěla někam. Vím, že tady máme všechno prohledaný, tady tady asi všechno... Pojď rychle dolů. Musíme jít tam, jak jsme byli minulý, ne? Dvě části. Či dvě části, jasně. My už máme ten benzín, my jsme ještě ani nesebrali benzín. Já jsem všechny našel. Já jsem minule našel všechny čtyři. Počkej, kde to? Jo, palivo, jasně, palivo pro loď, jo. Pravda. Takový ty malinký, viď? Tam ani nechoď, Martě, tam jsme určitě byli už, tam to mám všechno projít, ty musíme jít podle mě úplně z těch bažin pryč, jak tam byli. Jo, tady jsem byl. No určitě jsme tady byli, ty jsi tady byl, všichni jsme tady byli, možná aj. Tady byla nějaká ta část do té lodě, ne? Myslím, že nějaký ten ventil nebo něco takovýho. My musíme políst podle mě tady těma bránama, jak jsme otevírali. To je zrovna dolů ušít, víš, rovnou. To je otevřený, tudy jsme přišli. Tak musíme jít zpátky. Tady tudy ne. Myslíš, že ne? Ne, tudy jsme přišli. Tyba, tady jsou zvolatý žížaly, vole. Ah, ona jde fakt za mnou. Dupin do ura, běžte pryč. Ona může jít až sem? To snad ne. Chytla tě? Dobrý. Ty vole, já jsem si z toho dělal prdol a ta fakt byla, vole. Kurva. Kde jste kdo? Ty vole, bacha, Jar jde! Jarej to neslyšel prostě. Jak si nemohl slyšet, kdy dělá zvuk, vole? Mně se tlemí, že mě zabije tam ten obří troll, vole, v lese, vole. Teď si nevšimne, že tady ta obří, vole, zasraná moucha, jak ty říkáš. Že ona mě dostane taky, hm? To bylo naivní. Musíš si schovat do domu, vole, pojď se schovat do domu a ona si to určitě zcela jistě oživí. Ne. Máš na všechno odpověď, viď, Jarej, ne? No jo. Má. Musíš se ptát? Kurva! Ne! Tady! Ne! Já jsem o ní věděl, ale prostě... Ty opice jedna! Můra. Počkej, já jdu k tobě, Zůstaň tam, zůstaň v tom domě, já tam jdu. No asi musíš jít na plotě, já to nestíhám. To ne, brdej na to!
Ty vole, tak... Část. Dávejte za sebou ty, zavejte za sebou světlice, ať víte, teda ať vím. A někoho dostala, to zase bude Jarin, že jo. Riveros, vole. No jo, jako bych to neříkal. Hm, jenomže, ty vole letí po mně. Nechci se mi zachránit, to má smysl. No já jsem chtěl být hodnej, ale jsem chtěl dostat ten úspěch konečně. A hoši, jakoby, nechcete to fakt dát celý od znovu? Ne. Martin je dost zkušený. Ale ty vole, mi zase budeme koukat tohle. Jsi mrtvej? Ne. Ani Jary není mrtvej. No tak o něm to vím. Ale o mě jsi to nemyslel, viď? Já jsem tě zklamal, no. No, jako nemyslel, no, ty vole. Ale teď jsi říkal, ať jsem stejný jako on, tak jsem byl, no. No, počkejně jsi to vzal až moc, krci. Poni. No, ale nic no, jako za ten nečí. Utíkaj! Martine, dej za mnou, proč pěší za mnou? Dej za mnou! Kucí, udělal jsem tu žabku, pětku. Bacha, Jaro, bacha! Já jsem si jí tak strašně lekl. A jak jsi to udělal? Ale byl jsem na kopečku, úplně jsem to natáhl na nejvíc, co to jde, a prostě jsem to fláknul. Ale asi to bylo štěstí, protože to nefunguje znovu. Pojď sem, ty kundo. Mě to nikdy nevotrasí, jestli to vedrasí. Párkrát jsem povedl, že mi to aspoň vodrasí. Zkusit to hodit jakoby z nějakého vršku, bejt skrčený a z vršku nějakýho, prostě menšího kopečku, jestli tam třeba nemáš. Jenom říkám, jak se mi to podařilo, jo, neříkám, že to funguje, jako že to asi nefunguje, to prostě náhoda, furt to zkoušej. Mě to ani neodráží se, že jenom se špatně. Aha, tak počkej, a máš mít nějakou větší hloubku, by to chtělo, asi by tam byla. Možná to není hloubka, no. Jo, dej tomu hloubku. Jo. A asi jo. Vole. Jsi na sér. Co? No, ne. Prostě tam, kde jsme byli, ne, jak tam musím otevřít tu bránu. Pojď se ne. Nejdu, ty vole, psisko! No, bacha, je tam. Já jsem ho viděl. Já taky, vole. Ale nej... Oživíš, ne? No, pokud není u tebe, tak tě oživím v klidu. On šel pryč. Ale on je v té vodě, ani hovno, on jde sem. On šel do té vody, počkej, já tě musím obejít. Jenže to nestihnu. Já jdu k bílému baráku, pojď. Já to zkusím obejít, jenže já to nestihnu. Nejspíš. Ty, já ho nevidím nikde. No, to je ještě horší, že ho nevidíš, ne? Jsi posraný, to je hrozný. Jenže taky nechci zdechnout. Byl úplně pryč. Do prdele, ty jsi teďka zrovna. Nebyl pryč, viděl jsem ho moc dobře. Ty seš jantar. No tak to... Jo, tady je to zpátky, vidíš? Musíš k té bráně, jak jsme otvírali. To říkáš komu, já vím. Jsi to na mě. Dobře, to nevíš. Já vím, jenom nevím, kde je ta cesta. Já už jdu po svých světlicích, voda. Já jenom doufám, že ten pes se třeba nepřemístuje, víš? No právě, že se spíš objevuje, on se spíš vždycky zmizí a ujeví se jinde, si myslím. Jdu špatně bez tak, já jdu špatně. Ne, nejdu špatně, jdu špatně. To je v prdele, já se vůbec nedostanu, vole, já to už vidím.